dalšího videa. Dneska vás vítám z dalšího videa. Prostě to bude, já jsem dělal plánovaný gaming hru, jsem dělal pro vás připravenou. Bože je nahrávání, je přeplňové na max, takže musím udělat tohle video. Co se děje? A to má bratra, tady má s počítačem. To bude na chvilku. Tak. Když máme takovou dohodu s těma komentáře, tak já budu začínat příští sobotu. Abych to dělal. Protože to je za pár dní, ne? Začínat. Je neděle. To bude trošku asi je... něco takového, ale... Teď to jdeme si dnes. Já si dneska neděle. Je neděle. Neboj, my máme poslední prázdniny. Tak dobré. Takže... Budu se ptát... Jestli nějaké otázky s Jindrou. Nebo co se s tou kámoš mi říkal. Kámoš se mi ptal, kolik by bylo letech se začal natáčet. Myslím, že v 9 letech. By bylo 9 a by se úplně... Joba, noob. Jasný? Co se ptal? Pedro je IT, dejte mu like out 5. Takže myslím, protože to kdo by založil YouTube kanál, můžu říct, že můj kamarád Míša, nebo říkám, bude už věděl, že Míša M, no, že by založil YouTube kanál, ptal se mě, jestli chci, a myslím, že jo. Tak mi to založil a já jsem, tak, moc se natáčel, protože jsem moc neuměl. Já jsem si něco hledal, hele, co si to. A já můžu vám něco říct. Neuměl jsem editovat. Tak to asi jasný, že když chceš pojít první YouTube kanál, tak to bude dělat. Musíš se naučit editovat. Jo. Já se natáčel na tyhle sluchátka. Tady se dá ještě mikrofon, kde Jindra utrhl. Jak to mám říct? Ale ahoj Jindro. Nebo u babičky, ale tak. Když jsi to byl ještě v pohodě. Když jste se podívali na moje stará videa, tak víte, co tam je. No. Další otázka. Tady, co si musíš se spojit, jo? Tak se podívat. Tady je. Otázka je. V kolika letech se naučil editovat? V 13 letech. 13 letech. Ano, je 13. Začal jsem editovat na CapCutu a teď to dám na YouTube, protože hodně to je lepší než CapCut. Jo, počkejte, já mám záchod. Jo, konečně jsem byl na autě. Tak. Zase skočím si nepamatuju. Ale jo, vzpomněl. Já se teď se učí miniaturat. Včera se to začal, ale by se povedlo. Na začátek. Jo. Dobrejte, ještě jenom vám to řeknu. Že já jsem si včera učil editovat. Jako miniatury, jo? Jo. No tak, dělám videa příliš dlouho a mě i editoval i Pedrova editora, ale teď já ho nevyužívám, prostě já ho dám prostě Pedro je nemocnej. Je fakt nemocnej. Čas se natáče a bude editovat. Takže já si to myslím, protože... Tak, je to takhle. Takže otázka je... No, co tady bych to psal. Jo, spojil si. To fajn, ok. Frieder se na mě ptal, proč natáčí na YouTube. Protože mi to baví. OK, to je tak, to už začátek, ale já jsem se nudil, já jsem chtěl mít práci. Já jsem bavil lidi. Ano, a můj první mikrofon, tady je můj první mikrofon. Ano, je to můj tenhle mikrofon slavnej. To mi táta koupil. Já jsem dělal svůj starý mikrofon. To je takový dětský pořáčka, já jsem vždycky to viděl. To jsem v té době natáčel Bravku. Ale jsem o tom nevěděl, že tam táta zvá. Jsem tady drsicha. A ten rekorder, tohle té nahránci,
Tak to úplně ty sluchátka. A já, ne. Ok, to se edituje, já se jde to video. Protože mi to bavilo, že se to chtěl já nebudu to editovat. Ok. Jo, ok. Jo, ale naši mikrofony, které jsou do videa, to jsou, pamatuješ si tyhle mikrofony od Pedra EIT, až tam natáčeli, jo, oni pějí brdě a toto. Ok, tohle dáme si říkat, to můžu říkat v příštím videu. A teď. To je tak dávno. Jaká je má nejtrapnější věc ze školy? Nebo jaký prostě průšvih? Můj průšvih byl v 6. třídě. Minulý rok. Já jsem jednou, jak to říct, jako, že jsem si vzal e-mail od svého, ne kamaráda, kamarád, jo, tak, a já jsem prostě, já to nechci říct, jako zneužil toho. Tak ty vole, tohle nikdy neskoušet, to je varování. Nebuďte jako blbý jako já. Nedělej toto, fakt to nedělejte. A co? Zneužij e-maily. Ano, Jindro, pojď se přidat k nám, pojď. Nefunguje prosím nás. Skolej. Tak, Jindro, teď mi dej jako otázku, kterou chci říct, to je task s lidma, co o mě mají vědět. Tak to si Jouka gay. Jsi byl gay. Cože? On má jen takového kamaráda ze školy. On je spíš gay už, ne? Ale nevím, jak to máš. Je to kamarád nebo ne? Je. Ok, je. Jindro. Neboj. Přechází se přes gayušema. Nebojte. Přecházíte se před gayušema. Ano, to jsou můj bratr. Tak dej mi jako otázku. Jako co nejblbější otázku. Takže, kolik je 1 plus 1? 2. Na 3. Já řeknu blbou otázku, ty řekneš blbou odpověď. Ty jsi se chytračil. Tak. Proč byl jako nějaký ten borec? A kolik je 1 plus 1 plus 1? 23. Na 100. Cože? To jsou nejblbější otázky. Napište do komentářů, o to, jaké otázky má dát je. Jo, to už natáčelo 8 minut a už kolik je 1 plus 2? Tohle napište. Kolik je 1 plus 2? A kdo ty si Jindra vybere ty nejlepší a já ji dám dát. Všem dávám stříčko. Hero, ty gratej plíč, dejte srdce na to video, dejte like, odběr, nebojte, to je parodie. Zatím.